Vítejte v Hůřiněvsi. Spoustu klientů hledá byty od developerů, ale neuvědomují si jednu zásadní věc, a to je, že čekání na takový byt může trvat klidně rok a půl a navíc nebude mít žádné vybavení, které může stát další stovky tisíc. Co kdyby ale existovalo řešení, jak si pořídit něco v novostavbě a moci se tam hned nastěhovat? Dnes pro vás mám krásné, čisté a vonavé 3KK v této novostavbě z roku 2018. Jak vidíte, tak byt má ještě loďi, co ale nevidíte, tak je prostorný sklep a garážové stání. Pokud hledáte právě takovéto bydlení, určitě se dívejte na tento spot. Samotná jednotka se skládá ze 3 pokojů, přičemž první je využíván jako dětský pokoj, druhý slouží jako obývací pokoj s kuchyňským koutem, ze kterého je vstup na příjemnou loďi. Na tu se mimochodem dostaneme i z posledního pokoje, jež je nyní používán jako ložnice. Dále je tu moderní koupelna s vanou, samostatné WC, technická místnost, jež se v případě potřeby dá použít jako šatna, a součástí prodeje je i prostorný sklep a parkovací stání. Byt se nachází blízko lesoparku Obora a Podlaského rybníku. Bytový komplex Uhříněves 2. etapa je v centru Uhříněvsi nedaleko Nového náměstí. Tato městská část má plnou občanskou vybavenost. Najdete zde školu, poštu, lékárnu, banku, sportovní zařízení i obchodní síť. Součástí komplexu je supermarket, restaurace a další služby. Přitom je zde i skvělá dopravní dostupnost. 13 minut autobusem na metro CH, 20 minut vlakem do centra Prahy a 10 minut na jižní spojku a dálnici D1. Tak si to pojďme shrnout. Moderní a hlavně dostupné bydlení, veřejná doprava i občanská vybavenost zde vytvářejí jedinečné podmínky ke spokojenému a pohodovému životu pro všechny generace. Přijďte se podívat osobně. Naschledanou.